až mezi ně vjedeš, buď agresivní. Já vím, tati. Ale zas ne moc. Hele, nemusíte chodit na každý zápas. Děláš si srandu? Nenechám si ujít ani jeden. Do toho, trumpety! No jo, musím jít. Mají nás rádi. Jo, oba jsou skvělí. Jasně, že jsou skvělí, ale nedáme to najevo. Ty barvy na obličeji se jí líbily. Byl to skvělý nápad. Po dlouhý době měl dobrý nápad. Je to vážně prima chlap. No, pro jistotu. Promiň. Holka. Holka. Tak jo. Pa. Připravená? Jo. Tak fajn. Jdeme hrát hokej!